Milí posluchači, je středa 25. září 2024 a já vám nejprve přečtu článek z Protiproudu. Ten článek je z 24.9.2024, tedy ze včerejška. Orwellovský svět v praxi. Jiří Weigl zde komentuje dnešní politiku vládní pětikoalice a liberálních elit. Dále vám opět přečtu zajímavé příspěvky z facebookového profilu pana doktora Ivana Davida, europoslance SPD. Stojí to za to. No a samozřejmě uslyšíte zpravodajské okénko ze Slovenska, které pro nás připravil Miroslav Juriš. Také tam mají velice zajímavou situaci na politické sféře. Tímto bychom pro dnešek vyčerpali témata, jak tedy z domácí scény, tak samozřejmě informace, co na nás chystají v Bruselu a samozřejmě informace i od našich sousedů ze Slovenska. Co se týče informací z dalších zemí a z Itálie, na ty se budeme specializovat samozřejmě v pátečním pořadu. Takže já vám přeji pěkný poslech. A nyní vám přečtu jeden článek z Protiproudu. Je to článek z 24.9.2024. Orwellovský svět v praxi. Normální lidé jsou extremisté, agenti, dezinformátoři, dezoláti a svině. Haškův Flanderka už zase bojuje s ruskými špiony. Válka je mír, chudoba je prosperita. Jen jediná pravda. Jsou pořád stejní jako tenkrát. Jiří Weigl komentuje dnešní politiku vládní pětikoalice a liberálních elit, které přesně podle Orwellova partu pod záminkou obrany evropských hodnot instalují jejich destrukci. Jako prosperitu a mírové soužití ordinují chudobu a válku a totalitě říkají liberální demokracie. Mainstreamová propaganda nás přesvědčuje, že základním antagonismem současné doby je zápas mezi demokraty a populisty či extrémisty. Za demokraty se sami označují ti, kteří dnes na západě vládnou. Je pro ně příznačné, že v jejich pojetí je demokracie ve zkratce pouze takový výsledek voleb, který je udrží u moci. Jiný výsledek demokratický není. Extrémisté a populisté. Demokraté se poznají podle toho, že prakticky bez výjimky vedou zemí, ve kterých vládnou. Od 10 k 5. Vrší další a další nesplatitelné dluhy. Zavádějí podivné a velmi radikální společenské změny a další regulace. Odmítají svobodný trh a konkurenci. Úspěšným berou a bankrotářům dávají. Dotace místo zisku a dávky místo výdělku. To je jejich heslo. Prohlašují, že jsou obránci evropských hodnot, ale prosazují pravý opak, genderovou ideologii, sňatky homosexuálů, potraty, rozvody, boj proti křesťanským hodnotám, masovou migraci, multikulturní společnost, vnucují zelenou revoluci, zákazy spalovacích motorů a topení fosilními palivy. Projektují v údajném zájmu planety dopravní chudobu a záměrné umělé schudnutí milionů svých spoluobčanů, volají po bombardování Moskvy
raketami dlouhého doletu a maximální eskalaci války na Ukrajině. Proti ním stojí extrémisté a populisté, což je napsáno samozřejmě s uvozovkami, dodávám. Takže proti ním stojí extrémisté a populisté, kteří nic takového nechtějí. Extremisté jsou v dnešním newspeaku ti, kteří tvrdí, že pohlaví jsou dvě. Rodina je základ společnosti. Manželství je vztah muže a ženy. Pohlaví si člověk nevybírá podle své vůle a národní stát je základním stavebním kamenem Evropy. Jsou přesvědčeni, že změnám klimatu se máme přizpůsobovat, ne proti ním donkišotsky bojovat za každou cenu devastace ekonomiky a společnosti. Orwellovský svět se zhmotňuje. Populisté a extremisté rovněž tvrdí, že bez fosilních paliv se naše civilizace nemůže obejít a že bez průlomu v technologiích nelze likvidovat základy, na nichž prosperita naší civilizace stojí. Extremisté rovněž volají po míru a odpovědnosti jaderných velmocí za přežití lidstva a proto vyzývají k deeskalaci válečných konfliktů a jejich urovnání jednáním. Populisty jsou proto, že říkají to, co si myslí většina normálních lidí. S tím se tedy musí něco udělat. Orwellovský svět se skutečně před našima očima zhmotňuje. Popření dosavadních evropských hodnot, tradic a pravidel se nazývá v oficiálním mainstreamovém žargonu jejich obranou, extrémní revoluční fantasmagorie, popírající historickou zkušenost lidstva, jsou prezentovány jako tradiční západní standardy. Projevované ožebračení obyvatelstva je označeno jako záruka budoucí prosperity. Volby v režii demokratů jistí korespondenční hlasování, v němž hlasy z nevysvětlitelných důvodů směřují pouze ve prospěch jejich progresivistických kandidátů, i když v prezenčních volbách bývá situace opačná. Pokud tato pojistka nestačí, hlasování se opakuje tak dlouho, dokud není kýženého výsledku dosaženo. V závorkách referendum v Irsku. Agenti, dezinformátoři, dezoláti a svině. Pokud volby extrémisté přece jen vyhrají, nebere se na to ohled. V závorkách Německo, Francie. Buď jsou v zastupitelských sborech izolováni, je na ně nasazen bezpečnostní aparát a politická či kriminální a justiční perzekuce a mohou být jako extrémisté zakázáni, anebo se na ně, tak jako dnes ve Francii, prostě nebere ohled. Volební výsledek není důležitý. Vládnout bude ten, koho určí demokratická elita. Komu se to snad nelíbí, je podezřelý, extrémista, ruský agent, dezinformátor, dezolát. Či zkrátka svině, jak prostě po Göringovsku byli u nás tito lidé vládní strategickou komunikací označeni. Tvrdí nám, že o cenzuru v žádném případě nejde, ale všichni, kteří si takto zahráváte, si následky přičtěte sobě.
A tak se starší člověk svými dnešními dojmy vrací do mládí. Znovu předem vím, co se v mainstreamových médiích dočtu. Tak jako za mlada v Rudém právu. Něco nepěkného o Trumpovi, něco pozitivního o EU, něco špatného o Rusku a Číně. Tak třeba v našem zpravodajství o bojích na Ukrajině je vždy jasné, že celkově vždy naše zbraně postupují vítězně vpřed. Abych citoval klasika. Tuto sobotu některý obzvlášť nadšený expert v článku v Mladé frontě Dnes dokonce přirovnal ukrajinský vpád do ruské Kurské oblasti ke slavnému Hannibalovu tažení do Itálie přes Alpy. Zkrátka člověk nevychází z úžasu, co je všechno možné, a zasmál by se, kdyby to nebylo tak smutné. Nikdy by mě v roce 1989 nenapadlo, že aktuální postavou dneška bude Haškův putimský strážmistr Flanderka a jeho boj s domnělými švejkovskými ruskými špiony, že nepříliš odlišné výplody podobných individuí z vysokých míst budou dnes udávat oficiální tón veřejné komunikace našeho státu a zastrašovat občany. Že se budou lidé znovu obávat něco říkat, někam jít, s někým se stýkat. Že budou mluvit jinak doma a jinak na veřejnosti. Demokraté dávají všemi způsoby najevo, že žádná demokracie jim nebude jejich plány kazit. Občané prý podléhají dezinformacím, takže jejich ve volbách projevené názory nemohou být rozhodující. Majitelé pravdy o moc přijít nemohou. To je ta pravá, správná, jediná, prý liberální demokracie, nazvěme ji moderně. Demokracie 2.0. Máme ji i u nás. Normální lidé jsou prý, uvidíte po příštích parlamentních volbách. V pátek jsem vám četla novinky z Evropského parlamentu, a to z Facebooku doktora Ivana Davida, europoslance SPD. Dostala jsem mnoho pozitivních reakcí, takže budu pokračovat. Tentokrát se tedy podíváme na zprávu ze soboty 21. září 2024 na facebookovém profilu Ivana Davida. Evropský parlament nebo spolčení hlupců? Po rezoluci Evropského parlamentu o raketách. Europoslanec a satirik Sonborn varuje před jaderným boom druhé světové války. Evropský parlament schválil absolutní většinou rezoluci vyzývající k útokům západními zbraněmi a raketami na cíle v Rusku. Poslanec EU a satirik Martin Sonneborn varuje a zdraví své X-followery. Baf, občané. Boom! Dne 19. září schválil Evropský parlament absolutní většinou rezoluci odsuzující omezení používání západních zbraní proti cílům v Rusku a vyzývající k uvolnění raket západní výroby a dalších zbraní k útokům na cíle hluboko uvnitř Ruska. Rezoluce také výslovně vyzývá k dodání německých řízených střel Taurus na Ukrajinu. Europoslanec a satirik
Martin Sonneborn vysvětluje svůj pohled na událost ve svém obvyklém satirickém a sarkastickém X-postingu. Svůj text začíná úvodem, po kterém následuje seznam obsahu usnesení. Včera Evropský parlament rozhodl o něčem, co odmítají i ti nejhloupější američtí neokoni. Naprostá většina poslanců, 425 ano, 131 ne, 63 je mi to jedno, bez názoru nemám tucha. Schválila naštěstí nezávaznou rezoluci, která vyzývá členské státy poskytovat finanční a vojenskou podporu všemi možnými způsoby až do vítězství Ukrajiny. Zavětou v závorce, v skutku? Dodat Ukrajině německé řízené střely Taurus. Zavětou v závorce, šipka, bum. Zrušit omezení ostřelování cílů v Rusku. Zavětou v závorce, šipka, jaderné bum světové války. Utratit navíc 0,25% HDP ročně na dodávky zbraní na Ukrajinu. V závorce to by byla pro Německo dvouciferná miliarda. Zavětou v závorce šipka škrt v Německu. Mosty, školství, infrastruktura, sociální věci, zdravotnictví. Kvůli velkému úspěchu další sankce proti Rusku. Zavětou v závorce šipka škrt v Německu. Mosty, vzdělání, infrastruktura, sociální věci, zdravotnictví. Tak jako za předešlou větou. V prosinci 2022 napsal ve sloupku Špíglu hostující autor Nikolaus Blum: poslední dny v Kremlu. Ve skutečnosti byste neměli nikoho srovnávat s Hitlerem, dokonce ani Putina. Ale podobnosti v jejich pádu Untergang jsou zarážející. Martin Sonneborn ve svém nejnovějším příspěvku X dále vysvětluje. Ruský prezident, v závorce Hitler, dal jasně najevo, že útok na domácí ruské cíle řízenými střelami Taurus bude vnímán jako vyhlášení války Rusku. Podle rezoluce by Komise EU měla provádět strategickou komunikaci v členských státech za účelem připravit občany na to, že se octnou na frontové linii. V závorce pravděpodobně prostřednictvím takových přátelských lidí, jako je Strack, Rheinmetall, Roder, Kristenwetter a tak dále. Poznámka překladatele, to jsou pro znalé němčiny vtipné úpravy jmen hlavních válečných štváčů z řad německých poslanců Bundestagu. Strack, Zimmermanová za svobodné, lobistka zbrojovky Rheinmetall například. U nás by to mohly být Jana F-35 Černochová či Ondřej Ricin Kolář. Sonneborn uzavírá svůj satirický šlech. A to právě v době, kdy z USA z konfliktu ustupují. Žádný, v závorce seriózní, expert už nevěří, že Ukrajina může tuto válku vyhrát a 2/3 Evropanů požadují, aby jejich politici pracovali na řešení vyjednáváním. A zde vám pustím převzatý pořad, stále tedy z facebookového profilu Ivana Davida, a je to na téma, zde vám přečtu úvodní větu. Zelení idioti mají velkou příležitost páchat dobro a využívají toho. Členka výboru pro životní prostředí křičela: kdy už konečně zakážeme chemii?
tak si to určitě poslechněte. Stojí to za to. Vážení přátelé, zelení idioti mají velkou příležitost páchat dobro a využívají toho. Hezky to vyjádřila jedna hysterická exaltovaná členka výboru pro životní prostředí, když na výboru křičela: kdy už konečně zakážeme chemii? Samozřejmě jsem ostře proti nadužívání postřiků a proti geneticky upraveným plodinám, kterým na rozdíl od plevelů postřiky nevadí, ale jedy na nich ulpívají a pokračují do potravního řetězce. Jenže bez chemického ošetření sežerou osiva jedovaté plísně, hmyz sežere plodiny a zaplevelená pole dramaticky sníží úrodu. Nedostatek evropské produkce je příležitostí pro dovozy ze zemí, kde se jedy používají bez omezení, včetně Ukrajiny. Lodě a kamiony na tisících kilometrů vypouštějí jedovaté z plodiny, ale to prý nevadí, řekl komisař pro obchod. Každý jed je nebezpečný až při určité dávce. Laboratorní zkoušení se provádí v mnohanásobných dávkách. Pokusy na zvířatech budou brzo úplně zakázány a tím padá možnost objektivně zjistit nebezpečnost. Proto zelení přicházejí se zaříkávadlem zvaným předběžná opatrnost. A tak postupně zakazují látky, u nichž ani po desetiletích použitých dávkách škodlivost nebyla prokázána. Za některé látky není náhrada, takže velké poděkování zeleným fanatikům. Tento příspěvek byl publikován taktéž jako ten předchozí v sobotu 21. září 2024. No a do třetice nyní se přesuneme tedy na úterý 24. září 2024, stále tedy na facebookovém profilu Ivana Davida na další publikaci Konec pirátů v Čechách. Piráti jsou české specifikum. V předchozím Evropském parlamentu drželo ještě jedno jejich křeslo Německo. Kdeže loňské sněhy jsou? Ještě si pamatujeme, jak se jel před loňskými volbami Ivan Bartoš představit do Bruselu jako možný budoucí premiér, v závorce podle volebních průzkumů. Piráti patří do frakce zelených, kteří jsou pro ně současně konkurencí. Nyní si konkurují v rychlosti úbytku voličské přízně. Zadáme-li si slovo pirát do vyhledávače, objeví se na prvním místě nabídky kostýmu na maškarní plesy. Piráti jsou dnes u nás bizarními postavami českého politického panoptika. Piráti jsou v posledních letech přísně konformní s režimem. Zatímco pirát Francis Drake ve službách anglické Alžběty I. bojoval proti tehdy dominující námořní velmoci Španělsku Filipa II., dnešní piráti věrní hodnotám Evropské unie patří k nejhorlivějším bojovníkům proti Rusku, ačkoliv proti ruské sankce drtí zejména země Evropské unie. Piráti jsou zbyteční, protože hlasují stejně jako ODS, TOP 09, KDU-ČSL a Starostové. Nelišit se znamená v politice zaniknout. Piráty známe jako levičácké, vášnivé až fanatické obhájce unijních dogmat, zejména projektu Green Deal, který má prý zachránit planetu drastickými opatřeními na ploše 1,5% světa, produkujícího 7% člověkem produkovaných skleníkových plynů. Přírodě nepomáhají, pomáhají likvidovat průmysl, zemědělství a tím i sociální podmínky v zemích Evropské unie. Panovala představa, že jsou mladí a vzdělaní a vyznají se hlavně moderních technologiích digitálního světa. Tato domněnka vzala za své posledním hřebíkem do rakve této iluze
byl debakl jejich předsedy, ministra Ivana Bartoše, ve snaze digitalizovat stavební řízení. Výsledný dojem je, že neumějí nic a jsou čistě jen zemskými škůdci. Bohužel jim bylo svěřeno i ministerstvo zahraničí, podobně jako v Německu zeleným. I tam zelení zaznamenávají volební propady, i tam totiž nepřehlédnutelně škodí. Znechucují radikální voliče výzvami k trpělivosti. V demokracii je třeba, aby většina pochopila, kdo vytváří problémy. A většina se o politiku moc nezajímá. Zeleným pirátům se přesto podařilo občanům dokázat, že to jsou oni, kdo škodí. Nejsou ovšem sami. Podobnými škůdci jsou TOP 09 a Starostové. Lidovci mají své pragmatiky Grolicha a Čunka a ODS hejtmana Kubu a donedávna Zahradila v Evropském parlamentu. To je zachraňuje v očích veřejnosti, podobně jako v současných volbách v Braniborsku byl úspěšný socialista Dietmar Woidke, který se v sebezáchovném pudu fakticky distancoval od svého šéfa, kancléře Scholze. Dejme občanům čas a informace, aby pochopili, kdo jim prospívá a kdo jim škodí. Neodolám a přečtu vám ještě čtvrtý příspěvek, který je ze dneška. Stále mluvím o facebookovém profilu pana doktora Ivana Davida, europoslance SPD. Šiarto, slovo mír se stalo nadávkou. Ti, kteří volají po diplomatických řešeních, jsou stigmatizováni, napadáni a kritizováni, řekl Peter Šiarto. Je špatné, že se tak stalo, říká maďarský ministr zahraničí. Bojům mezi Ruskem a Ukrajinou a konfliktu na Blízkém východě hrozí eskalace a mohli by každý okamžik podkopnout globální bezpečnost, řekl Šiarto ve svém projevu během summitu budoucnosti v sídle OSN v New Yorku v pondělí. Lidstvo by mohlo čelit dvěma smutným scénářům. Pokud bude napětí narůstat, vypuknutí třetí světové války nebo opětovnému rozdělení světa na bloky, varoval. Otázkou nyní je, zda by se takovým následkům dalo předejít a zda globální promírová většina dokáže zajistit, aby slovo mír nebylo používáno jako nadávka v mezinárodní politice, zdůraznil maďarský ministr zahraničí. Evropští politici obvykle argumentují ve prospěch diplomacie a mírového řešení některých válek, pokud jsou daleko od Evropy, ale v současné době bohužel probíhá válka v Evropě a ti, kteří argumentují ve prospěch míru, jsou okamžitě stigmatizováni, napadáni a ostrakizováni, řekl. Podle Šiarta jsou ti, kdo volají po diplomatickém řešení ukrajinské krize, označováni za loutky ruského prezidenta Vladimíra Putina a ruské špiony, i když Evropa sama přilévá olej do konfliktu. Mezinárodní politický systém musí projít zásadní změnou, aby mohly být vyřešeny současné problémy a OSN v tom má hrát hlavní roli, říká více zemí, například Indie. Diplomacie by měla poskytnout nástroje
pro tvorbu mezinárodní politiky, která by měla být založena na dialogu. Musíme zastavit pokusy o diskreditaci těch, kdo bojují za mír, zdůraznil Sjarto. Na rozdíl od většiny členských států EU Maďarsko během konfliktu s Ruskem odmítlo dodat Ukrajině zbraně, kritizovalo sankce EU proti Moskvě a soustavně vyzývalo k diplomatickému řešení krize. V červenci poté, co se Budapešť ujala půlročního hostujícího předsednictví Evropské rady, se maďarský premiér Viktor Orbán vydal na mírovou misi ve snaze vyřešit konflikt mezi Moskvou a Kyjevem. Navštívil Ukrajinu, Rusko a Čínu a také se v USA setkal s republikánským prezidentským kandidátem Donaldem Trumpem. Jeho plán údajně zahrnuje ústupky Rusku ohledně rozšiřování NATO v Evropě, které Moskva uvedla jako jeden z klíčových důvodů pro zahájení své vojenské operace v únoru 2022. Orbánova iniciativa však čelila tvrdé kritice v Bruselu. Šéf zahraniční politiky bloku Josep Borrell trval na tom, že maďarský premiér nereprezentuje EU v žádné formě a předseda Evropské rady Charles Michel označil mírovou misi za problém a řekl, že je to nepřijatelné. EU bude raději trvat na nerealistické mírové formuli ukrajinského stále prezidenta Volodymyra Zelenského a trvat na stažení ruských vojsk v okamžiku, kdy se drolí fronta na Donbase a stále více ukrajinských jednotek se dostává do neřešitelné situace. Nové složení Evropské komise a konec konců i stávající poměry v europarlamentu neumožní ani náznak realismu až do hořkého konce. Takže ještě zopakuji, to byl příspěvek Ivana Davida ve středu 25. září 2024. Slovenská spoločnosť je v súčasnosti zaujatá prípravou konsolidačných opatrení, ktoré sa dotknú každého občana. Predstavitelia koaličných strán sa ohľadom konsolidácie ustretli a v útorok 24. septembra pozval premiér na úrad vlády predsedov opozičných parlamentných strán, aby s nimi prekonzultoval nevyhnutnosť konsolidácie a prebral s nimi prípadný odlišné názory, ako by sa dali dosiahnuť nevyhnutné úspory vo verejných financiách. Ak sa Slovensko nemá vydať gréckou cestou, tak požadovaná výška úspor v budúcom roku predstavuje 2,7 miliardy eur. Stretnutie však úspešné nebolo a podľa môjho pohľadu je to dané tým, že opozícia v tejto veci politikárči a kladie svoje záujmy, svoje preferencie nad ekonomické potreby Slovenska. Je tragikomické počúvať z úst opozície, ktorá sa označuje za zodpovednú, pravicovú a podobne, populistické vyhlásenia o Ficovej drahote a celkovo tragikomické pôsobí tá snaha budiť dojem, že oni s touto situáciou nič spoločne nemajú, že sa na jej vzniku nejako nepodielali a že majú recept, ako by to vyriešili bez toho, aby to občana bolelo. Hĺbku rozporov a celkovú situáciu ukáže poslucháčovi výber tlačových konferencií premiéra Roberta Fica a lídra opozície Michala Šimečku. Tieto tlačové konferencie boli pomerne dlhé. Vzhľadom na obmedzený priestor v relácii musel som z nich vybrať to najpodstatnejšie. Dúfam, že sa mi to podarilo. Michal Šimečka po skončení rokovaní s predsedom vlády Robertom Ficom uskutočnil tlačovú konferenciu, ktorú následne zverejnil na svojej facebookovej stránke Michal Šimečka, Progresívne Slovensko, útorok 24. septembra o 11. hodine. Z tlačovej konferencie vyberáme.
Ale zároveň som to považoval za dobrú príležitosť a priestor na to, aby som premiérovi priamo do očí, ale zároveň aj celej verejnosti povedal, čo si myslím o jeho pripravovanej drahote. Najmä tomu drastickému zvýšeniu DPH, ktoré zasiahne každého podľa našich prepočtov až 1000 eur ročne pre priemernú rodinu. A hovoril som to aj priamo na stretnutí a hovorím to teraz aj menom všetkých ľudí, ktorých to zasiahne, ktorí sa reálne obávajú toho Ficovho zdražovania. A mnoho aj jeho voličov. Tak som to povedal aj priamo premiérovi na tom stretnutí. Zároveň sme prišli aj s kolegom, našim ekonomickým expertom Štefanom Kišom, s výzvou pre predsedu vlády, ktorú sme mu tlmočili, ktorá má niekoľko bodov. A viete, keď premiér chce počuť rady alebo nejakú pomoc od opozície, tak toto bol náš návrh. Za prvé, nech premiér jasne povie, aká bude finálna podoba konsolidácie. Lebo to je nedôstojné, je to nevkusné voči všetkým tým ľuďom, ktorí sa obávajú, čo bude budúci rok. Že stále po mesiacoch a mesiacoch nevedia povedať, čo reálne bude schválené. Každý deň sa to mení. Skutočne ako covidové opatrenia za Igora Matoviča. A je to neslušné voči ľuďom. Nech povedia, aký bude ten finálny balíček. Ani to sme sa nedozvedeli. Za druhé, a to už sa dostávame k tomu, ako konsolidovať. Sme vyzvali premiéra, nech dá pokyn každému ministrovi a ministerke. Nech nájde úspory na chode štátu vo svojom rezorte. 20% to je spôsob, akým sa konsoliduje aj v iných krajinách, nám blízkych. Nech premiér povie, všetci ministri, nájdite úspory. Lebo tak, ako je to dnes, tak celú konsolidáciu 95% zaplatia ľudia. Iba 5% je na úsporách štátu. To jednoducho nie je fér voči ľuďom. To nie je fér voči ľuďom. Vláda musí byť schopná šetriť aj na sebe. Premiérovi sme to týmto spôsobom tlmočili. Aj sme mu hovorili dokonca konkrétne veci, ktoré by ministri mali robiť, aby sa usporilo aj dlhodobo. Ale neprišla žiadna odpoveď, žiadna reakcia na to, ako by to robili, alebo že by to vôbec chceli robiť. Naopak, iba chcú ľuďom brať peniaze na zvýšenej DPH. Keď už sme teda pri šetrení, to je ďalší ten bod tej našej výzvy, ktorý sme tam predostreli, nech začnú od seba. Nech premiér vráti tie platy, ktoré majú ministri na pôvodnú úroveň. Nech zniží tie paušálne úhrady na pôvodnú úroveň. Tie paušálne náhrady. Veď je nám jasné, že to v porovnaní s 100 miliónmi, ktoré potrebujeme na konsolidáciu, je menej peňazí a nie je to v tomto zmysle makroekonomicky relevantné, ale je to politicky strašne dôležité gesto. To, čo táto vláda robí, je, že si zvyšuje platy, dáva si renty, púšťa svojich ľudí zo vzväzenia, dáva si rôzne benefity a teraz všetkým ľuďom hovorí, že musíme sa uskromniť, utiahnuť si opasky, ťažká doba, treba ušetriť 2,7 miliardy. To jednoducho nie je fér. Ak konsolidácia, tak napríklad je 50% na strane výdavkov. A špeciálne úspora na chode štátu. A potom sa môžeme baviť o nejakých príjmových častiach, o nejakých daniach. Presne to sme premiérovi povedali. Opäť žiadna reflexia. V ďalšej časti tlačovej konferencie sme sa dozvedeli, že komunikáciu opozíciou ohľadom pripravaných opatrení pokladá za neschopnosť vlády a vládna koalícia, ktorá by o takýchto veciach chcela komunikovať s opozíciou, tak by mala opozíciu odovzdať vládu. Posledná vec. Ak teraz premiér, po tom, čo sa mu to celé rozpadlo, pretože koaliční partneri, každý chce niečo iné, čo platilo včera, neplatí dnes, keď potom volá opozíciu na pomoc a hovorí nám, že však dajte návrhy. Ja mu hovorím, ak to nezvláda, ak nevie konsolidovať, tak aby to nezadusilo ekonomiku, aby to neohrozilo sociálny štandard ľudí, keďže potrebuje rady a pomoc opozície, tak nech nám to rovno prenechá. Nech uzná, že to nevedia zvládnuť, nech nám to prenechá. A my potom budeme konsolidovať. Ďakujem vám veľmi pekne. Ale na scéne sa objavil aj neprogresívny novinár. Jasná, ešte jedna otázka. Vy teraz ste povedali, že vláda by mala šetriť napríklad na výdavkoch na ministerstva, že by mal prieť audit nielen na platoch, ale aj že sa dajú náklady znížiť.
Pani ministerka Šimkovičová, keď teraz prepúšťa ľudí z ministerstva kultúry, tak hovorí, že to je práve kvôli konsolidácii. Napriek tomu podporujete protesty proti tomuto prepúšťaniu. V čom je teda ten zásadný rozdiel medzi tým, keď ona prepúšťa, a tým, to, čo vy žiadate? Ten zásadný rozdiel je, že sa má, ak, a my nehovoríme len o prepúšťaní, tam je veľa, presne ako som povedal, zmluv, neefektívnych systémových procesov, manažerských, aj dotácií, ktoré sú neefektívne. Tam sa veľa dá ušetriť na chode štátu. Spomenul som ten príklad zmluvy na právnické služby. Čiže nejde len o to, nejde len o mzdy. Ale ak by šlo o mzdy, o úradníkov, tak by to malo byť po dôkladnej analýze, audite manažerských procesov. No ale to, čo by pani ministerka, je, že vyhadzuje ľudí, lebo s ňou politicky nesúhlasia. To je úplne niečo iné. Tvrdenie, že ministerka Šimkovičová uvoľnila z funkcií ľudí len pre politický nesúhlas, mi príde trošku pritiahnuté za vlasy, pretože všetci tušíme, že tam bolo toho viacej. Ale poďme teraz k Robertovi Ficovi, ktorý Michalovi Čimečkovi kontroval tlačovou konferenciou, ktorú zverejnil na svojej facebookovej stránke Robert Fico, útorok 24. septembra o 11:30. Z tlačovej konferencie vyberáme. Najskôr chcem poďakovať pánom predsedom tak progresívneho Slovenska, ako aj KDH, že prišli spolu so svojimi kolegami na toto rokovanie, ktoré som inicioval včera. Nemienim komentovať neprítomnosť pána predsedu SAS, ale pravdepodobne sa obával, že mu položím jednoduchú otázku, prečo mám zhniť v base vedľa Kočnera. On asi pochopil, že by táto otázka nepochybne na tomto stretnutí padla, ale ja si myslím, že hlavný dôvod, pre ktorý pán Gröling neprišiel, je preto, lebo Saska má veľkú mieru zodpovednosti na tom, v akom stave sme dostali verejné financie v roku 2023. Takže dámy a páni, o čom bolo toto stretnutie a v čom bol význam toho, že som mal možnosť hovoriť s predsedami opozičných strán. Minimálne týmito dvoma. To, že páni prišli, potvrdzuje, že si uvedomujú, že konsolidácia je nevyhnutná. Oni jasne dali najavo, dokonca to povedal pán Šimečka, že vie, v akom stave sme našli verejné financie v roku 2023. Čiže presne vedia, že to, čo dnes robíme, je domáca úloha, ktorú nám dal niekto iný a nie my sami. To je domáca úloha, ktorú nám zanechala predchádzajúca vláda. Čiže základný odkaz z tohto stretnutia pre slovenskú verejnosť je, že musíme niekde nájsť 2,7 miliardy eur, aby sme dali verejné financie do poriadku. V tomto je zhoda aj medzi nami, aj pokiaľ ide o opozíciu. Je fakt, že môže niekto spochybňovať tú sumu 2,7 miliardy, my ale veľmi presne vieme zadokumentovať, na čo všetko tieto peniaze majú byť použité, preto naďalej trváme na tom, že toto úsilie musí byť na úrovni 2,7 miliardy eur. A chcem poďakovať predsedom opozičných strán, že uznali, že je to nevyhnutnosť, ako hovoria Angličania, it's a must, jednoducho musíme to urobiť, aby Slovenská republika bola dôveryhodný partner v zahraničí. Aj teraz hovoril o tom aj pán minister financií na rokovaní. Čakáme na nové hodnotenia, ktoré prídu od rôznych ratingových agentúr, ktoré sa mimoriadne zaujímajú o to, či pristúpime k konsolidácii alebo nepristúpime. Druhý záver, ktorý vyplýva z tohto stretnutia, je, že je rozdielný pohľad, ako dať dohromady týchto 2,7 miliardy eur. A my počúvame a čítame, a ja som si teda samozrejme vypočul vystúpenie pána Šimečku aj pána Majerského pred chvíľou. A keďže sú veľkí oponenti a kritici toho, čo chceme my urobiť, tak sme boli veľmi zvedaví, nech prídu a nech povedia niečo konkrétne. Tak páni, keď to toľko kritizujete, ale súčasne uznávate, že to musíme urobiť, opakujem, oni uznávajú, že to musíme urobiť, tak nám povedzte niečo konkrétne. Ako by ste to urobili vy, keby ste boli vo vláde? Ak máte nejaký dobrý návrh, tak poďme ten návrh prerokovať a ak bude zapadať do našej filozofie konsolidácie, sme pripravení tento návrh aj zaradiť do pripravovaných opatrení. Ja teraz nechcem ani znemožňovať to stretnutie, ani zhadzovať to stretnutie, ale prepáčte, my sme nepočuli nič konkrétne. Absolútne nič. Prvé, čo otvoril pán Šimečka, bola otázka, že treba znížiť platy verejných činiteľov. V poriadku.
Pýtal som sa ministra financií, aká by bola úspora v štátnom rozpočte. Hovorí mi 2 milióny eur. Takže potrebujeme 2,7 miliardy a už máme 2 milióny. Čiže už máme iba 2 miliardy 698 miliónov eur, ktoré treba nájsť. V poriadku. Ak chcú páni v opozícii zmraziť platy poslancov a členov vlády, sme pripravení. Môžeme to urobiť. Je to pinac, je to prd do stromovky. Nerieši to absolútne nič. Pýtame sa, čo ďalej? Že treba vraj znížiť výdavky ministerstiev o 20%. Dobre, pýtame sa, zoberte si ministerstvo školstva, ministerstvo zdravotníctva, ministerstvo práce, rodiny a sociálnych vecí a škrtnite 20%, keď v tomto rozpočte prakticky všetky peniaze sú obligatórne výdavky. Na ministerstve práce, rodiny a sociálnych vecí máte rôzne odvody, sociálne dávky a neviem čo všetko. Ako tam chcete zobrať 20%? Čiže vlastne navrhujú, aby došlo k znižovaniu sociálnych dávok, dôchodkov, povedzme o 20%, ak chcú dosiahnuť tento cieľ. Potom, keď už nevedeli čo, takže poďme znižovať počet zamestnancov na úradoch. Dohromady môžeme na radikálnom znižovaní zamestnancov v tomto štáte ušetriť možno 100 miliónov eur. Dobre, tak už teda nemáme 2 miliardy 698, ale už máme 2 miliardy 598 miliónov, ktoré sú stále pred nami, ale súčasne je tu otázka akcie schopnosti štátu, či štát je schopný plniť si svoje vlastné úlohy. Je zaujímavé, že pokiaľ išlo o daň z pridanej hodnoty, tak ju chcú nahradiť majetkovými daňami. To znamená radikálne zvyšovať dane z nehnuteľnosti. No tak sa pýtam, že či človek, ktorý si postavil dom za socializmu a býva niekde na Orave alebo niekde na dedine, lebo tie domy zväčša boli postavené, také tie veľké, za socializmu, má teraz platiť trhovú kapitalistickú daň z nehnuteľnosti, aby teda sme neriešili problém cez DPH, kde sme znížili daň z DPH na 5% pri potravinách, liekoch a ďalších veciach a zvyšujeme základnú sadzbu na 23%. Celá diskusia sa niesla v tom, že vraj nevieme, čo chceme. Ja teda neviem, či sme dostatočne otvorení, alebo nie sme. My sme predsa na vláde schválili konkrétny konsolidačný návrh, ktorý je podpísaný, ktorý sa dáva teraz do Národnej rady. Ja veľmi pozorne počúvam, čo sa hovorí o tých knihách, ale ak teda knihy majú byť základný problém konsolidácie, tak to vieme takto vyriešiť, ak to niekto považuje za to, že to treba urobiť. A ešte sa stále otvára otázka, že či pokiaľ ide o ubytovanie, nemáme ísť do 5% DPH, pretože my sme dali 5% DPH len na gastro, ale ubytovanie sme z tohto vyradili preč. To sú dve drobnosti, ktoré sa dajú vyriešiť cez pozmeňujúce návrhy. Vláda jasne postavila celú konsolidáciu na mixe opatrení, ktoré zasiahnú všetky zložky spoločnosti. Máme daň z finančných transakcií. Je zvláštne, že túto najviac oponovali, že to je strašná daň, strašná daň. Áno, však sú tu pravicové strany, tak obhajujú záujmy veľkých podnikov, bank a neviem koho všetkého. My ale tvrdíme, že daň z finančných transakcií, ktorá prinesie do konsolidácie 600 miliónov eur, je nevyhnutná. Rovnako stojíme za tým, že treba zvýšiť o 1% daň z príjmu právnických osôb. Pokiaľ ide o daň z príjmu fyzických osôb, tam nemá význam robiť žiadne zmeny, lebo daň z príjmu fyzických osôb sa delí tak, že 70% nezužíva 49% alebo menej ide mestám a obciám a 30% alebo už menej 29% ide samosprávnym krajom. Takže to nám nerieši absolútne nič. Dámy a páni, ak to zhrniem, my sme považovali za veľmi správne pozvať predstaviteľov opozície na toto stretnutie, lebo som to chcel počuť na vlastné uši, že či teraz sú naozaj tak nepripravení, ako to vyzerá v médiách, keď sa ich pýtame v rôznych diskusných reláciách, alebo že či to je z jej strany iba nejaká hra. Ja, pán minister financií, bol ešte prítomný podpredseda vlády, minister obrany Robert Kaliňák a štátny tajomník pán Majerský, sme na vlastné uši počuli, oni nemajú dunctu. Oni absolútne nevedia, kde by získali 2,7 miliardy eur. Čiže jediné konkrétne opatrenie, ktoré môžem dnes oznámiť, je, že žiadajú zmraziť platy poslancov a členov vlády, s čím ja súhlasím, nemám s tým žiadny problém, ale už máme iba 2 miliardy 698 miliónov, ktoré musíme nájsť. Dámy a páni, ani ja, ani minister financií, ani nikto iný sa neskrývame.
Nikto z nás nechodí po kútoch a netváríme sa, že tu nie sme. A veľmi otvorene sa hlásime k tomu, aký spôsob konsolidácie navrhujeme. To je náš návrh. Snažili sme sa postaviť návrh, ktorý je udržateľný, tak ekonomicky, tak sociálne a tak finančne. Áno, celá spoločnosť sa musí poskladať, aby sme upratali bordel, ktorý nám tu nechal Matovič, Heger a Ódor. Ten Ódor, ktorý sa tváril ako človek, ktorý je nestranícky, ale ktorý sa zrazu objavil ako hlavná hviezda progresívneho Slovenska. Je veľmi podstatné, že celá politická scéna uznáva, že musíme urobiť poriadok vo verejných financiách. Inak by neprišli. Keby tvrdili, že to je náš výmysel, lebo že chceme získať peniaze a neviem na čo, tak pravdepodobne by mali pravdu, aby sa ani nemali dôvod prichádzať. Ale tým, že prišli a vedia, čo musíme v tomto štáte riešiť, tak poslali mimoriadne dôležitú správu pre celé Slovensko, že celá politická scéna na Slovensku je jednotná, pokiaľ ide o potrebu konsolidovať. Nie sme ale jednotní, pokiaľ ide o ako to urobiť, akým spôsobom. My máme zoznam presných opatrení, ktoré sú dnes už zadefinované v samotnom zákone, ktorý nazývame Lex Konsolidácia, a v druhom zákone, ktorý sa nazýva zákon o daní z finančných transakcií. Pri každom opatrení je presne povedané, koľko z toho dostaneme peniazy. Ak povieme, že ideme zvyšovať daň z príjmu právnických osôb o 1%, keď je zdaniteľný príjem tej firmy vyšší ako 1 milión eur, tak vieme, že nám to prinesie do rozpočtu 200 miliónov eur. Ale keď otázku postavíte opozícii, povedzte opatrenie. A čo to prinesie do štátneho rozpočtu? Nevedia. Dokonca ešte aj to zmrazenie platov sme im museli vyrátať my. Lebo oni, že no, zmrazme platy. A že koľko to je, no netušíme. Tak sa pýtam ministra, ako som povedal, 2 milióny eur, čo je nepodstatná suma z pohľadu celej konsolidácie. Pokiaľ ide o ďalší postup, návrh je schválený vo vláde. Áno, môže byť ešte predmetom drobných zmien, ale už nedôjde k zmenám zásadných parametrov, že to je postavené na zmenách v DPH-čke, na zavedení dane z finančných transakcií. Tak zvažujeme moment, kedy sa o tomto má rokovať v Národnej rade. Ja mám nejakú predstavu, ale to už je dnes vecou Národnej rady. Ja nemôžem Národnej rade diktovať, čo bude, kedy bude, ako bude. Podľa môjho názoru bolo by správne, keby sme tento balík prerokovali čo najrýchlejšie, aby sme sa mohli sústrediť na prípravu štátneho rozpočtu, ktorý bude potom predmetom novembrovej schôdze Národnej rady. Je vysoko pravdepodobné, že opozícia bude atakovať náš prístup ku konsolidácii, že bude hovoriť, že takto nie, ale súčasne nebudete počuť, že ako inak. Bohužiaľ, túto odpoveď sme nedostali. Preto málo kedy dávam za pravdu komentátorom v slovenských médiách, ale komentáre, ktoré sa objavili v poslednom čase, že opozícia je absolútne nemožná, nemohúca, pokiaľ ide o definovanie, ako by postupovali, sú presné a sú úplne správne. A v tomto duchu sa nieslo aj dnešné rokovanie. Ale inak ďakujem ešte raz, ďakujem tak pánovi Šimečkovi aj pánovi Majerskému, že prišli, že niektoré veci pomenovali, hoci veľmi všeobecne, nemali nič pripravené, čo by nás nejako špeciálne prekvapilo. Mrzí ma, že neprišla Saska, ale je to asi preto, ako som už na úvod uviedol, lebo cíti veľkú mieru zodpovednosti za to, v akom stave sa nachádzajú slovenské verejné financie. Asi v tomto by som charakterizoval to stretnutie. Ideme ďalej. Vláda musí vládnuť, vláda musí prinášať návrhy. Ja tiež nie som ľudský nadšený, že to musíme urobiť. No ale musíme to urobiť. Takže toľko z dnešného Slovenska. A k téme konsolidácie sa určite ešte niekoľkokrát vrátime v našich reláciách. Pekný zbytok dňa a pekný večer praje Miro Juriš.